있어요? 버스 시민이.
dávaj 2-1 a ruca, v pohodě to jde, no. Není to tak nejhorší. Ondra chytá ruca, dobře. Na můj vkus chytá, dobře. Nic, já jsem s tím nemluvil, oni hrají první zápas. No, čím? Jo, co? Nic, nic. Tady není ten, tady je David a takový. Tady si co a já, tak co máme, takový.